Děkuji za pomoc, kluci. Pohodě. Já tu mám ty hnáky. Když se jako oživím, když se jako oživím. To tam mi oživit. Zkuste ho. Má 309. 450 něco jsem ubral. A bacha je hned u mě. Mě to chce pomoct. Dole. Nemožné momentálně. Už utíká. Jde já pomoct tomu kamarádovi, z kterého jsem uvadil. Okej. Dole. Jdeme ti pomoct, Repi. Než ti dojde ten čas, tak jsi mrtvý. No tak ale fofre, už mám jenom čtvrtku. A vy se furt někde loudáte. Tak sorry, že momentálně po mě střílají. No to je ta, co mě zabila jako. Dobrý. Má oživ, děkujem. Hej, potřebuješ to? Co, oživit? No jasně, tohle ne teda. Nebo to si nechci. To si nechci. Dobre, borci. Prvou verku mi zvládu najdu. No, uvidíme. Že čo... ty tady i lítáš ze Trixy, jo? Ano, já mám fity, volhej všetko. To je jasné. Nepotřebuješ lekárničku, Repi? Ne, ne, dobré. Mám čtvrtku, to mi stačí zatím. No tak to by som nepovedal. Jedna rana je po tebe. Já mám všetko fialové, já už jsem brutálně dobré na tom. Já jsem v zelenom. Repi, tu má zelené vety, pojď ti brať. Repi. Jo, už idem, ale dúfam. Tu som, za tebu, za tebu som, za tebu. Počujem, ty máš zapnuté o tom, počkej, ty šíkený, vyhotom, daj se trele. No. Jo, už jdu rychlej, zmačkl jsem mezerník a to. Oh my god. Tu má zelené. Dobré, ďaká. A zeber si ten spray. Dobré, že som na PUBG s tebou nehral. Pojď, na tým nástup. Ečko, Ečko. Jo, jo, už jdu, už jdu. Kam zase jedem? Vypni rádio, vypni to rádio. Na děti. Autorské práva. Já se ťažko. A já potom sa nestiahujú. Ne? Nie, nie. Chvála Bohu. Teda my si to neviem. Ale to pozerám sa nejakých youtuberov, ktoré rádi majú normálne vás. Trošku sa preletíme. Máme to i strelí, super. Ale tamhle nahoře něco je. To za to, že střílají. A proč jste zase tu bačorinu? No tak, to je na fajn, poumírat. Tu máš bumerang, nechceš bumerang? Nechcem. Ale něco fialového tam je. To je ten bumerang. Repi vyskočil za jazdy. To ťa môžu iné zlabiť, ty si nebezpečný. No tu, kde ideš? Tam tam. Hoši. A trošku pohodíme, vítárko. Je pohode. Ale my máme bojovať ze Trixy, chápeš? Sme dobojovali. Si došlo auto. Však ja viem, že ty nesmíš nikdy řídiť. Peťa z nás Eurotrucku. Ano. To čo jeme? Nehdali Eurotruck. A to mu tak vybrzdil. No. Že... Ja nemám munici! Mal také poškodenie, že mu až často píšlo. Á. Pekne. Kde sa fajťa však? Ich vôbec nevidím. My to s nimi fajtíme. Á. Porešil si ich? Neboj, už sú dole. Ešte jeden tu daj, kde bude možno. Jo. Vládol si toho ďalšieho, Repi? Ne, ne, jenom som ho ťuknul, pretože mi pak došla munička. Pre, je dole. Mám asist, hele, mám asist 800 XP. Moje první asistence je v tom. Áno. Ve Fortniteu. Áno, asistoval si mi. Na jednotku. Zetrix si... Z toho musíš udělat střih, jako, to je jasný. Ale to nesmíme to teraz. Hej, tam hore sa fajte, na tom hrade. Uvidím, snažím sa tam dostať. A, aj za nami. To si ty?
Aha, Repy ho nabil. Repy ho dal. Pekne. Oh my goodness, my first kill. Pozor, další, utočí. Dobre, já vám vyhebujem, vy dajte. Dole. Dobrý. To Repy ho zase zabil. A prečo máme oný build? Prečo hráme buildy? Nemáme buildy. Tá čo mi tu ukazovalo, že som nabral materiál? Jo. Repy, kde si? To boli to iní, nie? Repy. To je nejaký prachy, nebo co to je? Repy, to tu máš pilou. Repy, tu máš onu. Ja neviem, kde to najdem? Lekárničku. Pod mapkou. Repy. Pod mapkou? Dva? No, dva, co sa stalo, abakazy? Tu máš lekárničku. Lekárna. Ďakujem. Použít? Jednička, jo? Už ji používám. No ale moc to teda nedává jako ty HPčka. Jako, že si dostal velkou. Dobrý, jsem plnej, hele. No. Ale trošičku mě trápí, že to, že nemám muničku. To já mám 500 nábojí. Tak mu daj. A mám ty dý? Ne, já mám bumerang, když tak. Tu je lama jinak, chlapci, nebudu náboje, pojďte si pobrat. A kde si zas? Já jdu za abakazom. Já už mám plné náboje, já si nemůžem brát, chlapci, tak pobratě si. Tak ale kde si? Ten vidíš ma na mape. Tu máš náboje, Repy. Rovně veľa je to náboje a nechcem to tu nechat len tak, chlapi. Tak ideme tam. A liečenie je tu všetko. Tu musel volat a dostat na frak. To čo mám? Já mám nějaké dulomety, či čo to je? Ale tady je nějaká bedna, jak ji otevřu? Ečko. No rozbiješ. Dobrý, už jsem jí rozbil. Chlapci, mám to celý tým proti sebe. No, tak bez munice ti asi nepomůžu, brácho. Já idem, já mám volačo. Však a načo utekáš hneď preč? V pohode, už som mŕtvy. Áno, tak to je dobré. Načo utekáš hneď preč? Však, kto ťa má naháňať, kto ťa má utekať zo zaryťu? Tak treba nabíjať, pojďte si pod tie veci. Hrozne veľa je toho. Všelijaké náboje. Teda to tu nechať. Však si vravil, že si mŕtvý a ty sa tam hýbeš. Aj. Ale kdeže jsem mrtvý? Aha, pozeraj. To je utrpané. Mě ma zajímalo, že čo to je, akože. Nechcem to. Ale nějaká bouře bude. Nebo něco. Ano, to je to fialové, čo vidíš na mapě. To keď bude v tom, tak ťa to bude zabíjať. Preto musíš jít do té bielej. A keď sa pozrieš na svoju postavičku, ona je biela na tej mape. Takže tam ti ukazuje takú čiarku, že kde máš ísť. No jasne. Aby si nezemrel na zónu. To má rada, aby tam také sme mierať ty. No, to áno. Že hej. Ináč, my sme mu nevysvetlili, že tu sú aj shieldy. Pozor, niekto po mne střílí brachou. Čú okamžite support. To je rovně nahypovaný. Dáš ho? A tak já? Pohode. Je dole. Díky. Jdeme do té zóny teda, ne? Ano. Je na předách M-ko, tak vidíš celou tu mapu. Ten fialový, vidíš aj ten bělý. Neviem, či sa bude dať tady to vyskočiť. Dúfam, že hej. Nebude. Á, musíš to obejsť. Obcházať rýchlo. Ja som s tým mal problémy s túto onu minulej hre. Hej, lomrel ty na to, či čo? Nie, však som sa nedel k tebe dostať. Ale ty som zbranie. To bolo nejaké vajco. Záprdek. Ty zbranie trafí rýchlo, lebo ťa to zabije. Už ide tam. Aj. Pialová, už sa hýbe. Poďme do tohto, počkáme na ňa a pôjdeme do tohto. To ťa zbytečne len vyhodí. No šaré, ja viem, nech sa naučí lietať. Dávajte pozor, kryjte pozičku. Daj bečko, Repy. Či, hej, Repy. No? Aha, ja ti tam obser.
A jedu úplně, to rozjíždím, pecka úplně. Jsi do toho modrého teda, všetci. Myslíš, že to sem? Po na ostrov, po na ostrov. Po na ostrov. Jdeme na ostrov, on už je repit nízko. Jsem povedal, že někde medzerniče nás nějaká ma nepočíval. Jsem dole. Kde jste? Hore na ostrove. Ti hovor, že po na ostrov. Tam dole je nejaká zipléna, skús sa ziplénuť hore. Isto ju tam nájde, stačí ich trániť. To je, ale zóna se blíží ako? Nevadí, to stihneme, nájdeme auto vo lade. Čo, skús si launchpady, tak pôjdeme ďalej na nich. Našiel si ten tránik? Ne. Dochází mi munice. Ježiši, za minutu je po mně. No, za minutu se pojde ta zóna znova. Nebo strese. Všetko je v pohodičke. Aj. Ty mi zebral zbraň, čo som chcel. Kámo. Ja ti dám, hahaha. Pome. Ideme za ním. Kde si? Aho, když šel som za ním, nie? Som skočil na ten launchpad. Pozeraj, aha, lepí. No? Ja si dokážem zajazdiť. Musím to najduť a... Aha, kde to je? My nehovorím to... Už nikoho nevidíme, ale... Hádaj. Daj mi nejakú municiu, potrebuji municiu, Zetrixy. Ano? Až tady drasticky? Mám 15 jenom. Aha, já mám jaké rádio. To čo si našou? A tu potřebuji. Jsem si našel nějakou brokádu nebo něco, mám 24. Aha. Repie, tu máš naboje. Idem, idem. Tu máš aj truhličku, tu máš. Dobrý. Tu truhličku si vyber. A tam jsou náboje. Kámo, ty máš... Něco se tady děje, něco se tu děje. Jo, to je Zetrix. To je jo, tady je truhlička, dobrý. Výborně. Pojďte do zóny. A pozerajte, že ač je tu bordel. Vidíš ty smeti na zemi? Kde? Treba to trošku uprkatať. Víš? Dobré, dobré, môže byť. Otrebuje Zetrix upratovač. Á, dačkaj. Pomeri. Ale truhla nahoře, tu si pro ní. Běž, běž. Tu sa fajťa v ohlede. Ečko, jo. Hej, pred nami, pred nami. Tam, označil som to. Jdem máme enemy, most? Máme enemy. Áno, máme enemy. Jedno enemy je dole. Tá brokovnica na ďalku nemá chybu, ale to. Ale dobrá je na ďalku, neboj sa, níž. A tam sa jeden schováva. Dobře. Po všetky zabil. Mám 9 kilov. Ja 2. Ja 2 taky. No vidíte, mali by ste sa zlepšiť. Ja som profesionálny bot, takže... ...bude mne moc vidieť, aby to zlepšil. Jeden down. Poď, abadá, dáži, veríš. Okej. Dobre, vzadu je tiež mŕtvy. Vzadu bol ďalší. Berte to, rýchlo, pome. Auto a ideme do zóny. Nastupujte. A repí frajer, pozri. No jasné, dobre, ne. Konečne mám municiu. 374 munice. Pekne. No vidíš. Ideme si dá plávať. Ďalší? Za náma sa bojuje, Zetrixy, za náma sa bojuje. Pred náma sa bojuje. Ja ho idem prejsť, počkaj. Ja ho prejdem. Chlapci, neviem, či som není mŕtvý náhodou.
Ne, ty jsi bohužel minulý mrtvý, ale. Já jsem mrtvej. Já vím. Dobré. Oživ máš do Trixy, oživ má. Ano, ano. Pojď oživuj repy. Ty já prdá, oživuj rychle, nech je to rychlejšie. Parada. Dobré. Kámo, ale toto je fajnový súboj. Pred nami, pred nami. Celý tým. Je mrtvý. Další. Poslední, to je poslední, je poslední jeden žije. Máme vyklapy. No ještě nekryč. Ještě nás může upratat všetkých. Jeden nás nelapí, hádám, je? Ne, chlapky, já mám 16 kilov. Já 3. Kde nastala chyba? To, že si nám všetkých vyžral. A jsme na zlé straně, musíme na druhou. Já umřu tady. Všetky si nám jich vyžral. Je to možné. A kde je? Kde je Šer? Já ho hledám tíž. Jak se dává to, že jich vidíš ten efekt? Nevím. To, ne, to nedostaneš ještě ty, když máš bonus voláky. Dostaneš teda žádnou... Na těch hrách steroid, ty máš žádnou slavesnici, tak to dostaneš. Víte, sedmičku... Au! To najdeš, jeho naháňají zase raptory, já umrem. To vážně. Kde jsem, Repi? Hýbaj se rychlo. Kde? Kde jsem? No? No? Já si beru lékárničku. No, daj si. To čím se dále děje? Už je mrtvý. Kdyby je mrtvý, tak už nehrám, ne Repi. Ale tu musí být, Volade. No jde, volá ten peněz. Máš ho? Nie, ale střílám do krikov, či se tam neschovává. To čo se dále děje? Musí tu tak být. Jedině, není hore, nějaký cheater. Myslíš? Ale to je možné, že si postavil, ne, vlastně nepostavil, tu nemá na to postavit. A já ho nevidím, ale fakt, to musí být cheater. Musel tu není. To jsme prehrali. Stříli po mně někdo, to byl zase ze Trixu. Já jsem nestřelil, kamaráde. Nikdo po mně vystřelil. To jako může toto spravit, že se bude schovávat do tedy pokalo, ne? To nemá se kde schovávat. Už po vás musí střílat. Já ho vidím. Pojďte, dajte ho, chlapi. Kde je? Tuto sa s ním hrá. No, je dole. Jo. Paráda.